Máš nějaký oblíbený film? Hoří má panenko. Já nechápu, proč je teď Berlín tak oblíbený. Nechápu ty davy turistů. Vždyť tam mají tak příšerné pivo. Pomoc! Žádný měsíc ani obluda zde nehrály roli. Za to na jevišti excelovala moje nová sekretářka. A já jsem Robinson! Prolétá všemi body vesmíru současně. Ale já tomu vůbec nerozumím, ale je to skvělé. No to jo. Vítám vás z celého srdce a jménem spolku Formanova Čáslav na už třetích čáslavských dvorcích. Naše kapela se jmenuje Bachtale a psa, což je romsky Slzy štěstí. Je to romská kapela, celý koncert se odvíjí od toho místa a vy tady máte strašně krásné místo. Tím pádem kapela se může svobodně projevit a tím pádem i publikum se může svobodně projevit. Pokud publikum nezleniví a nezůstane u televizí, u Netflixu a bude mít tu touhu se potkávat a chtít tu živou kulturu, tak si myslím, že ta živá kultura prostě přežije úplně všechno. Tady vítám, jméno mé je Leoš Janáček a já jsem velice rád, že jsem mohl do Čáslavy přivést svoji operu Liška Bystrouška, kterou hrají členové souboru divadla Dno, tedy Tereza, Monika, Jirka a já. Sporý šedesátník, bělovlasý a s navoskovaným bílým knírem přišel v tmavé haleně připomínající sako nebo též kabátek sokolského kroje, která dodávala ukončování zvířecích životů nečekanou důstojnost. Je to má poslední kniha, Továrna na maso o pražských Holešovicích, historický román o tamnějších jatkách, který má i svoji kriminální, ale i jinou zápletku. Sentimentální je to moc, protože já jsem v Holešovicích bydlel 10 let. Narodila se tam moje druhá dcera a bylo to asi nejšťastnější období mého života. Mě překvapilo, že ta beseda byla tak plodná, protože většinou je jeden, dva dotazy ze slušnosti a dneska to bylo opravdu se zájmem a to mě velice potěšilo. My tady na zahradě katolické fary vyrábíme seedbombs, jsou to kuličky se semínkama a ze zeminy, které se hážou na špatně dostupná místa, které jsou neudržované, aby tam vyrostly květiny. Václave, proč máš rád svoji ženu?
Moji ženu mám rád proto, že se mnou vydržel až doteď. Byl to zápas v improvizaci. Hrál tady improvizační tým z Brna, improvizační tým z Pardubic a já jsem z Prahy jako rozhodčí. Je to taková hra na zápas. My ve skutečnosti hrajeme společně a já pískám fauly. A ty fauly to jsou prohřešky proti spolupráci. Takže to je improvizace, kdy ukazujeme, jak umíme společně spolupracovat a zároveň kreativně myslet. Publikum hlasuje, kdo se mu víc líbí a dává dohromady skóre toho zápasu. Diváci byli skvělí a hodně nám pomáhli tím, že nám házeli nějaká témata. Třeba úkol zahrát tu improvizaci v polovině času a pak ještě zkráceně, všechno rýmovat. Pak si diváci dokonce vymysleli, že chtějí, aby to hráli v různých žánrech a zároveň do toho zpívali. Ale nebojte, ona netrklo. Ona se jenom venku ráda potlouká. Báli jsme se, že to bude venku, že ta pozornost bude rozptýlená, ale diváci nám věnovali velmi koncentrovanou pozornost. Ty děti v první řadě i ty dospělí byly vstřícní, přející a bylo vidět, že je to baví. Takže tím víc to bavilo nás. My jsme zpívali hodně děl od Antonína Dvořáka, výběr z jeho písní Milostných, zpívali jsme dvě árie z Rusalky, víc než klasicistní nebo barokní árie, tak nás láká romantismus, takže podle toho byl i ten program sestavený. Já jsem byla pozvána, abych udělala tady workshop pro děti a pro dospělí, abych je obeznámila s tím, co se tančí na Kubě, v Dominikánské republice a v Latinské Americe. Zvládli jsme základy, salsy, bachaty. Děti se snažily vnímat základní technický styl a k tomu se přidávaly mamky, taťkové, takže super nálada. Budu ráda, když bude tančit hodně lidí, a budeme všichni mít radost z toho, co děláme, protože dělat věci, které nás baví, to je nejvíc. Dnešní den se vydařil úplně skvěle, přálo nám počasí jako každý rok, za což velmi děkujeme tam nahoru Evě Albrechtové. A jsme moc měli překvapení, protože přišlo hrozně moc lidí, hodně dětí a myslím, že všichni jsme si to užili. Přišli jsme sem na snídani, měli jsme švestkový koláč, kávu, čaj. Přišli jsme si poslechnout úžasnou kapelu. Stačí jen úsměvem, stačí jen začít, svět jiným pohledem hned chvíli. Mým srdcem prochází bitva u Hradce Králové, řekl Winterberg a díval se ze zamlženého okna vlaku. Já jsem četl z knížky Winterbergova Poslední cesta, což je takový železniční román napříč dějinami střední Evropy. Odehrává se na trati z Berlína do Prahy, Brna, Vídně až do Sarajeva. Můj otec vždycky říkal, oběšenci to nejsou hezké mrtvoly. Já děkuju moc za pozvání do Čáslavy. Jsem tady po pár letech a je skvělé, že tady máte takovýhle festival. Já bych si dovedl představit nějakou akci na nádraží v Čáslavi. To Čáslavské nádraží mám rád, ten most mám velmi rád. A to bych si dokázal představit ve svým nadšení pro vlaky, že by se mohla část dvorku odehrávat i tam. Pracuji
Právě teď máme malířský workshop pod vedením akademického malíře Jaroslava Valečky a je to jedna z hlavních součástí nedělního programu tady u nás na galerii. Jinak v sobotu i v neděli probíhá výstava České krajinné malby 19. a 20. století u nás nahoře v apartmánu. Ale tohle je můj kamarád Arthur Dent. Zachránil jsem ho, víš, když jeho planeta vyletěla do povětří. Jo, to je blbý, jasně, nazdar, Arture. Hráli jsme Stopařova průvodce galaxií, což je legendární titul z 80. let, ale pořád aktuální. Je to britská knížka Douglasa Adamse. Zafory, opravdu tam chceš jít? Vypadá úplně ošuntěle. Ale planeta si může dovolit vypadat ošuntěle. Listování děláme už 20 let a do Čáslavy jsme jezdili několikrát. Loni jsme tady na dvorcích taky hráli a představujeme knížky divadelní formou, takže je to na půl čtení, na půl divadlo. Myslím si, že je vlastně víc divadlo. Odpověď na velkou otázku. Ano. Základní otázka života, vesmíru a vůbec. Je? Ano. 40 hodová. Přeju si, ať je v lidech dál touha se scházet, vztah ke komunitám, trošku ohleduplnosti, pokory, ať se nevídáme a nediskutujeme spolu na sociálních sítích, ať radši vyjdeme na nějaký dvorek. Mně se moc líbí, jak jsou dvorky rozmanité, že si tady každý najde to svoje. My jsme zpívali operu, zazněla cikánská hudba, country, folk. Strašně se mi na tom líbí ta komornost. Zajdete do zákoutí, projdete bránkou a je tam úžasná věc s nádhernou atmosférou. Je to způsob, jak se dostat do města, které nikdy nebylo moje. Tak já si ho teďka takhle trošku osvojím a to město si osvojí mě a takhle se k sobě přiblížíme a to je krásný způsob, jak se poznávat. Byly to úžasné 3 dny v Čáslavi i pro mě a mohl bych si přát, aby ten festival přitáhnul lidi z Prahy a z Brna a z Hradce Králové a z Pardubic a z Chrudimi. Právě i mý čtenáři se sjeli z poměrně velké dálky sem. Ty lidi jsou rádi, že se to děje, chtějí být účastní, družit se, něco vidět, něco zažít. Mně to přijde jako skvělý koncept, jsem tu strašně ráda. Přátelé, choďte na koncerty, choďte do divadla, uvidíte živý lidi a třeba se s někým seznámíte. Nemusíte chodit na seznamky, lidi se potkávají, že vedle sebe sedějí, dejchají na sebe, cítí svůj tep, svůj dech, svůj hlas, jako nějak voněj, nějak vypadají a na ně je to virtuální. Třetí čáslavské dvorky skončily koncertem Kutnohorské kapely Je to jedno a vystoupeními účastníků workshopu Jany Kólové a Petry Schönbeckové. Třetí dvorky se povedly nad očekávání. Tolik úsměvů jsem v Čáslavi neviděla od těch minulých dvorků, ale to si jich bylo ještě o něco víc a za to jsem strašně vděčná. Za ten jeden víkend, kdy jsme si všichni mohli jenom užívat pohodu, překrásné počasí, nádhernou hudbu, tanec, zpěv a prostě jenom bytí spolu. Třetí čáslavské dvorky právě skončily. Doufejme, že se sejdeme na těch čtvrtých. Naschledanou.